Ani trochu nebuba. Moje máma je tak tlustá, že kdyby 3 roky brala perky, tak by ani kilo nezuba. A víš proč? Páčí mi jenom žrát. A já ti říkám, kurva drát, přestaň mě srát, akorát tady chceš něco dát. Kámo, jsi dřevěný jak police a to mě sere velice, ale nejhorší na tom je, že smrdíš jako říká z police. Jako průjem, co serou malý memena. Proti mě stojí Joker, malá teplá divina. Minuta! Tohle byl Robaj! Co na tom malý velký Joker? Takže prej, jsem malá dilina, to jsi ty, ten co poporodek, mrdá mimina. Tak co kámo, dneska místo tebe tady měl stát Mýtus Venca. Ty jsi taky zoofil, že jsi prý včera prcal psa. A byl jsem si u Diryho v baště koupit pálivou bagetku, pálila jak svině. Tenhle týpek mi včera napíšu psal, jestli nechci být jeho přítelkyně. Než být tvoje přítelkyně, radši spát na sebevraždu, ale ještě předtím mě zval na naší svatbu. A protože dneska mám tu stát s tebou, vůbec nevím, co ti říct. Maximálně, že seš buzna a nic víc. Dneska, ty vole, mám tě za vodníka. Ty jsi ten týpek, co se dal na zedníka. Konec, to byla slušná serka. Robaj se nechci to líbit. Ukaž se v tobě. Můžeme začít. Robaj. Podpoř toho trochu, kluka, do začátku. Nenech se zahambit. Ukýkal. Oblič si úzký džíny a hoď si vlasy na platku. Já jsem kámo zedník a ty naštěvuje základ. Jsi malý kluk, co ještě nosí plíny. Asi píči. Píči? Jsem v píči! Dandy to zase zabil. Tenhle týpek si dal jeden kotel a hned se poblil. Co mluvíš za neuli? Mám v píči tebe i lidi, se kterýma felíš. Ty se mi jenom tady tlemíš, přitom ani hulit neumíš a nedělej, že nevíš. Máš hudbou z čepici? Nevím, nervozita dělá svoje, ale vím, že jsi malej to a smrdíš jak 2 pytle hnoje. Dobrý kreby smrdí. OK, to byl Robaj. Finálový kolo Joker. Pojď na to. OK, takže téma, prej jakože dělá svoje, řekni mi, proč před sebou vidím totálního chuje. Oh yeah! Tady je to můj bratránek, ty jsi ten, co včera svoji mámu nechal tahat za pára a nekličíš, ty jsi vždycky z mýho repu rozbrečíš. Pojďte dneska podpořit sláče, nebo se nám tu týpek taky rozpláče. Toho týpka tak mrzí, že je tak starý, že brzo staví 60 a že poslední zub, co by měl, našel jsem jí nemalý zátku. A sranda, no tak rychle přejde, strká si ruku do zadku a zkouší, jestli se mu tam celá vejde. To kurva ráda. Tak, co říkáte, Robaj nebo Joker? Je to takový půl na půl. Počkej, tak to je pro Robajse. A to je pro malýho Jokera.
je to jasný, pozor. Ne, to se ještě nestalo, podle mě. Takže Joker si připisuje další 2 body v Cirkus KV lize. A Robajzovi děkujeme za to, že se zúčastnil. A já teda nevím, jestli